Hej, čau čau, mé jméno je Minikl a já vás vítám u dalšího návodu. Dneska vám vlastně ukážu, jak stáhnout do Agaru takovej hack, bot. Říkejte si tomu, jak chcete, každopádně dělá to takovou věc, že vlastně po celý mapě to po vás stahuje takový boty, který vlastně vy jste jako magnet a přitahujete je. Takže vlastně když zatočíte, oni zatočí taky. Může se samozřejmě stát, že na cestě k vám je někdo sežere, ale máte jich naštěstí tolik, že o tohle to se nemusíte bát a těch botů do vás najde vždycky fakt dost, takže jdeme na to. V první řadě teda otevřete Google Chrome, do popisu videa jsem vám hodil dva takový důležitý odkazy, které se vám budou hodit. První je Agario Power Apps, přes který to všechno běží, stačí dát přidat do Chromu, přidat rozšíření a v podstatě to máte tam. Pak tady máme ještě jednu věc, která je taky dost důležitá, samozřejmě ji musíte stáhnout taky. Když máme složku Agar Minions staženou, tak ji stačí jednoduše otevřít. Vevnitř máte další složku, tu jednoduše přetáhnete třeba na plochu. Vevnitř máte několik takovejhlech složek, který sice vlastně přímo nepoužijete, ale ještě je budeme potřebovat. Když máme všechno takhle pěkně připravený, tak se ještě vrátíme do Chromu. Kliknete na tady ty tři takové černé čárky, dáme další nástroje, rozšíření. A tady právě uvidíte všechny rozšíření, co jste si kdy do Chromu stáhli, včetně Agario Power Apps, který jsme taky před chvilinkou stáhli. Nahoře zaškrtnete režim pro vývojáře a dáte načíst rozbalené rozšíření. Zde si právě najdete složku Agario Minions, ale jenom složku, nebudete ji rozklikávat a hledat tam další věci, stačí samotná složka. Dáte OK, vidíte, že se vám to změnilo, Agario Minions by RN Kara, takže vidíte, že já jsem to nevytvořil. Každopádně všechno máme hotový a tady si už jenom zobrazíte všechno, co máte. Tady jsem s tím jenom dělal takový blbosti, to tady dokonce zůstalo. Jak vlastně teďka ještě používat? Jak používat tady ten v podstatě hackbot? Tímhle to totiž nekončí. Tady vlastně si musíte zaškrtnout party mod a vytvořit party, aby se vlastně boti k vám mohli připojit. A teďka už vlastně ani netuším, co je tohle, na to radši nebudu šahat v tom případě. A teďka už je asi všechno hotový, možná že ještě musíte, jo, musíte vlastně ještě tady dát run bots. A teďka v tuhle chvíli už by mělo všechno fungovat, boti by do vás měli krásně jezdit. Můžeme se o tom přesvědčit, vlevo nahoře můžete vidět počet botů, který máme, teďka nás tady ten hulvát zabil, ale funguje to tak krásně, to vám můžu říct, vidíte tady jednoho bota, tady máme hnedka dalšího, teďka ho dokonce sežral, tenhle to se nestává, takováhle smůla, teďka vlastně teoreticky by ten bot mohl sežrat nás a je to teda super věc, v začátku se teda musíte prostě rozjet a tenhle hack vám vlastně s tím v podstatě pomůže. To není vlastně ani takový hack, je to v podstatě lehoučký usnadnění hry. Vidíte, tenhle je fakt obrovský a hodně nám to pomůže s tím, že vlastně skoro budeme moci žrat tohodle. Takže můžete vidět, že je to fakt super. Když budete mít štěstí, tak se vám dokonce může povíst, že těch botů bude opravdu moc. Opravdu hodně a to potom se s tím hraje hodně příjemně. A někdy se třeba stane, že těch botů bude jenom pár, to se taky samozřejmě může stát. A teďka máme teda těch botů podle těch informací 11, což je sice docela málo, ale tak každý bot je dobrý. Já teda doufám, že se nám tady s tím návodem pomohl, jak vidíte, fakt se úplně magnetizují ke mně. Doufám, že ho nějak využijete, rozhodně se nemusíte bát nějaký blokace, nebo že vás zabanujou, nebo nevím ani jak bych tomu vlastně u toho Agaru měl říct. Každopádně vám děkuju za zhlédnutí a uvidíme se někdy příště, takže já se s vámi loučím, uvidíme se v dalších videí, když tak můžete ohodnotit lajkem či odběrem, případně poslat kámošům a podobně. A uvidíme se příště, takže zatím čau čau!